tam uvidíte. Do Brna si přijelo Linkin Park poslechnout 14 000 lidí a velodrom byl nacpaný k prasknutí. Jen kvůli tomu, aby viděli svou oblíbenou kapelu naživo, přijeli fanoušci i ze stovky kilometrů vzdálených měst a na dobré místo čekali před branami velodromu už od 8 hodin ráno. Přitom při troše smůly koncert vůbec nemusel být. Předchozí dvě vystoupení ve Švédsku a Švýcarsku totiž kapela musela zrušit a do Brna dorazila jen několik hodin před začátkem. The last couple days we had to cancel a couple shows. Whenever we come to Europe, some, you know, sometimes people get sick, and on this run, one of our guys got a little sick, wasn't able to fly, so we had to cancel some shows. Yeah, hopefully we all stay healthy, you know, and we just try not to get sick and try not to be around the people that are sick. Zatímco při posledním koncertě v Praze muselo na kapelu publikum čekat až do 11 v noci, brněnský koncert začal na minutu přesně. Kapela zahrála celkem 21 skladeb a všechno vesměs jeden hit za druhým. Skoro to vypadalo, jako by se připravovali na Best of Tour. Co ale nadchlo fanoušky ještě víc než výběr skladeb, byla atmosféra. Předchozí dva koncerty v Česku hráli Linkin Park v hale. Pod širým nebem se ale kapela i fanoušci úplně odvázali. Koncert úplně dokonalej, asi nejlepší, na kterém jsem zatím byl, určitě nejlepší. Úplně super, ještě lepší než v Praze minulý rok, yeah. Super. Super byli, úplně intonačně skvělý, úplně žádná chyba a nálada super. Škoda jen, že koncert nestartoval později. Dokud se nesetmělo, byla totiž doprovodná světelná show dost nevýrazná. Brněnský koncert byl pro Linkin Park jakousi generálkou před evropskou premiérou projektu Revolution. Ten byl původně určený pouze pro Ameriku a měl do jedné haly přivést špičkové muzikanty různých žánrů. Kapela ho v Evropě poprvé představí už tento týden v Německu. We're very excited to be bringing Project Revolution to Europe for the first time. It's been a good tour in the States, and hopefully we'll be able to continue it in Europe in, you know, years to come. Linkin Park! Do Česka se ale Linkin Park nejspíš vrátí, alespoň pokud to bude záviset na DJovi skupiny Joe Hanovi, kterému se u nás ohromně líbí. This is such a great place because not only is it a country, but it's a republic of Czechs. So it's a very lucrative place to be. With so many checks being written, and I love to receive checks, especially in large sums, you know, especially from chicks.